A jaký ty máš názor na současnou scénu? No, posloucháš to? Je více jako vtipný, že když já jsem byl tehdy ten publicista z B baráku, který vlastně budoval tady tu hip-hopovou scénu, jako to fakt si troufnu říct, ne přímo já, ale ta naše crew, tak jsem tady říkal, neblázněte, nezavírejte se novým vlivům, prostě boom bap, to je teďka new school, to prostě new school, musíte poslouchat, musíte, a to, co říkám v gastru, jako otevírejte si, zkoušejte nové věci, poznávejte, obohacujte se. OK, třeba vám to nesedne, to kafe a ta kola, ale zkuste to, jako musíte to zjistit. A já teď, OK, tak jo, tak zkouším si pouštět milion plus, zkouším, nejde to. Takže nejde to, prostě nejde, nebaví mě to. Jo, ještě je docela, a jako mě baví ten sound víc než ten obsah. A to tady Jirka docela dobře pojmenoval. Pak zároveň ale vyjmenoval docela dost men, který ho baví, jo, takže zase asi tak špatný to není. A jo, už jsem v tomhle strejda. Už nevím, kdybych přijel na Hip-Hop Camp, jak bych si to užil, ale jo, užil, protože tam to právě není tady o té nový vlně. Ale i tohle je prostě za vrcholem. No. Já jsem teďka chtěl právě po letech udělat něco jako setkání Mohikánů, jako takovou oldies party. Jako, že by tam byly fakt tyhle jako legendární jména. A že by jsme tam prostě jenom přišli. Že to nebylo jako... A že by ano, že by jako desky pouštěl Orion, Kato z Prague Union a možná ještě DJ Bass. Takhle byly ty legendární disidávný mejdany. Jo, a že by to jenom takhle jako probíhalo. Že jsme se prostě jenom potkali. Na střeše radosti jsem to chtěl udělat, tak to nedopadlo. Ale to by mohlo být docela zajímavý. Kdybychom si ukazovali děti a bylo by to asi jako ples po 30 letech. A jako to je šílený. Takže já už jako rap moc neposlouchám vlastně ani. Jo? Jakože občas něco si dám, ale jako už celkově mě to zas tak moc nebaví. Jo? Takže já jsem teďka docela za Spotify, když už jsme ho zmínili rád. A ten můj co tě to generuje, to Discover Weekly. Mm-hmm. No tak jo, tak já si přesto objevuju opravdu. Jo, to je jako dobrá věc. Prodal jsem svoji sbírku hip-hopových kazet. Co prodal? Mně se ozval Pasta. A dal mi dokonce za to jako obraz. Říkám, super, jsem vlastně docela vydělal v jeho případě. To byla taková malá limitka. Říkám, ale běžně to prodám za 35. To tvoje. Milochem, super. To je kluk, který nám v časáku lámal časák. Jo. Spal s náma v kanclu. Jo. Který prostě taky žil z ruky do huby, stejně tak jako my všichni tehdy. Stejně jako režisér Pavel Nose, který tehdy s náma taky dělal. Hej, no to je šílený. Jako tady bilancovat na to, co dávno bylo. A jo, pustil jsem to k vodě a stejně tak jsem jako pustil tenhle život. Jako uchoval jsem si nějaký dobrý názory, který dál platí, dál šetřím, jo. Já se nejde přesně, možná jsem řekl, že jsem utratil 2,5 milionu za jídlo a jsem schopný si prostě dát foie gras, jakmile jsou na lístku a prostě jistý věci si neodpustím. Ale prostě pak doma jako buzeruju, když jako teče voda na zdařbůh, jo. Takže já jsem jako to šetříle, jo. Já to prostě nějak mám v sobě, tohle. A takže jistý věci jsem si uchoval jako eko, ale jako už se z toho nesnažím jako bláznit. Jo? Takže taky, když mi chodí komentáři, zase ty plasty. Já říkám, já vím. Je doba krabičková, já vím. No. Oni taky jako ušetří za vodu jako z nádobí a ta voda je možná ještě jako taky velký problém. Jo, to je strašně vždycky dvojsečný. No a takže už je to fakt hodně za mnou. Oni se taky v těch rozhovorech na to rádi ptají, no. Já už jako nechci moc mluvit o ovečkách. Ale měl jsem ovce.